Tak jo, čau lidi, já vás vítám u nového videa a my si tady zahrajeme jednu hru. A já si vezmu třeba Arsenal, jo. Tak jo, jdeme takhle. Newcastle, jo. S 11 to není problém. Už jsem jednou takovou podobnou hru hrál, ale nevydal. A to byl basket, tak jo, my jdeme na hru. Počkat. A pojď! Sakra. Ale já už jsem jednou tady tu hru hrál, ale počkat, co se stalo? Aha, to mám nějaký achievement. Sakra. Ne, se na minutu. A pojď. A šup to tam. Jo. Jsem prostě profík v tomhle No, pardon, nic se nestalo, mi to ani nevadí. Já pro diváky to udělám a s radostí. Já jsem nevnímal. Vidíte to? Kde je pán tady? Ne. Jo, jinak asi 11 nebo 14 dní nebudou vycházet videa, protože já budu pryč a budu za školou, pojedeme na výlet. Já se netěším a pojedeme za 2 dny, což bude nějakýho to bude tak, já nevím. Myslím, že prvního a nebo druhýho pojedem. Prvního. Jo. Jo, takže my pojedeme prvního a tohle jsme vyhráli. Pardon, proti Liverpool. To nebude tak silný protivník, doufám. Don si nabíhá, hej. Ne! Jaj, ne! Rychle. A šup ho tam! Ne! Pardon, já jsem mu řekl šup ho tam, ale... Já jinak tento video, které jsem vydával, tak úplně šílenec jsem se choval, to jsem byl ještě taky ten, úplně, to jsem ještě neviděl, co to je YouTube, asi snad, ale krásně jsem je teďka dohnal, ale, jak to, mně se to trošku seká, nevím jak vám, ale když natačím, tak se mi to seká, ne, jo, dobré, chcete video z Minecraftu, ale, já nehraju Minecraft. No, jestli byste ho chtěli, ale já nevím. Já nevím, jestli mám točit. Uvidíme, kolik lajků tady bude. Tak budu točit Minecraft. A jestli to, jestli nechcete, až bych točil Minecraft, tak bude taká série, což bude něco jak točil Selassie, taky Games Week. Pardon, čo jsem teďka prohrál. Taky Games Week, bude to z raketky a si tady vylepším. Ne, nemám ještě na to libro. Mám málo peněz. Proti Manchester United. Jo, a my to já nevím už teďka, já jsem to zapomněl. No prostě, ale já bych spíš točil ten Games Week. Ale můžete mi říkat nějaké hry, co bych mohl točit. A já bych si to třeba koupil nebo stáhnul. Já mám takovou apku, kde si to můžu stáhnout, jo. Tyjo, hoši, vypadalo to hustě nadějné. Ups. A koukejte. Fking. Yeah. Jaj. Já nevím, proč vydávám také zvuky. To zase mám prohraný. Pum. Co to je? Já jinak možná budu točit FIFU. Možná, uvidím.
protože já jsem fotbalista a jako já na ten fotbal jako jsem. A bude to s Wi-Fi 17, no spíš z té 16. Protože 17 jako to nic to. A zase se mi to seká, hej. Já nevím proč, ale já jsem tak špatný už v téhle hře. Kde se ten to neukazuje? Ani dokonce. Ale konečně jsme dali gol. Jsme hustí, že jo? Já nechci ten. Já chci music. Vtiště si to. No. Dobré, už si něco můžeme vylepšit. Pardon, že jsem tak jako šfanza. Jako, že moc to neumím, ale já vám říkám, že ten fotbal hraju podruhé v životě. A já to fakt moc neumím. Ještě můžeme si zahrát basket a tak. Ups. Dobré. Jako fakt? Já tady budu prohrávat jenom kvůli... Ups. Jo, to bude gol. Jo, jinak, kdybyste se mě ptali, za co hraju, tak hraju za Slavia Orlova. Ups. Nic moc, ale chci přejít, jako... Chci bydlet, jako... Chci být, no spíš ne bydlet, ale hrát. Chci hrát ne za Spartu, ale za Baník, což taky možná budu. Nevím. Anebo za... kolik jsem hrál zápasů? Hrál jsem 7, dal jsem to 4 góly a hrál jsem 7 zápasů, dal jsem 4 góly. Opravdu, já jsem útočník, my tam nemáme záložníky. Ne! Švanza win, určitě. Jako to už jsme hodněkrát vyhráli, remizovali jsme s Bohumínem, což se divím s takým protivníkem. A jsme na tabulce, jsme, myslím, že jsme třetí jsme. Já mám číslo jako v 7, ale se tím nějak nechlubím, ale já nechci mít také jako číslo. Víte, já se spíš ta 12 se mi tam líbí, ale tu mi trenér nechce dát. Budou asi menší problémy, doufám, že vám to asi nebude vadit. A pojď, bojuj. 1-0. Co? To je teprve 1-0? To nemám fakt rád. Já vyhrál jsem vlastně jenom jednou, že? Tady mačkám furt šipku dolů. Až v... To by byl pěkný gól. Já fakt jsem špatný. Já nevím, proč tohle musím natáčet. Jako nemusím, ale... Ups. Viděli jste ten gol? Dobrý. Že? Pojď. No. Ups. Proti komu? Bolton. Pane bože. A pojď. Pěkná hlava. Moc pěkná, se mi líbila. 3-1. Jsem hrál jednou FIFU, jsem vedl 4-0 a prohrál jsem to 6-5. No tak jako, víte, v Ultimate týmu si myslím. A to bylo v 15. Což já ještě hraju. 16 taky, jako
hraju, ale spíš v ta 15 se mi líbí, tam je 17 si hodlám koupit a nebo mít na počítač. Jo, a ten protivník mě nějak dohnal. Jo, a jestli chcete, tak budu natáčet i PES a PES mám jenom 14, takže já se omlouvám. Mám jenom 14. Jo, já jsem tak krásně vedl, já si to tak skalím. Jestli budou vlogy, to nevím, ale fakt, nevím. Se potom musím kouknout, kolik jsem prohrál zápasu, protože to mě vyhodí z té ligy. Mě vyhodí. Ups, ne, teď já mám. Já nevím, já jsem někdy zalogovanou hru jako hodně, se mi zdá tak, se mi zdá, že jo, byla to Counter-Strike, jsem měl bugnutý, ne jako bugnutý, jako zasekaný, nevím, jak vám to mám říct. No, už podávám 3-1, to bude asi fakt trapný díl, že jo. Viděl! Já jsem vůbec ten gol neviděl. Ani jsem ho nevnímal. Ten gol byl epický. Jestli ho doženu a vyhraju, tak jako budeme dobrá výhra. Ne, proč musím mít zmrzlej? Ne, já nemůžu sehnout. Ty fakt dobrý. No, pojď. A gól. Jo. Arsenal. Já hraju spíš jako Barcelona a tak. Jsem hrál proti kamarádovi a moc dobře jsem ty kolíčky tam nezvládl. Já nevím, jestli mám tohle. Se tady strapním. Tak víte co, já objevím nějakou novou hru a ozvu se vám potom. Jo?